Druhá světová válka, část devátá. V líčení průběhu druhé světové války jsem se v minulé části dostal k největšímu a k nejzásadnějšímu konfliktu v průběhu celé druhé světové války. Ke konfliktu hitlerovského nacistického Německa se Sovětským svazem. Hitler si při plánování operace Barbarossa vůbec nepřipomenul minulost a útoky na tuto obrovskou zemi se statečným a odhodlaným lidem. Vůbec nebral v potaz, že si na této zemi a na tomto národě vylámali zuby všichni útočníci v minulosti, od Tatarů, Mongolů, až po zdánlivě neporazitelnou Grand Armée Napoleona. Stejně jako oni se domníval, a několikrát to ve svých projevech i zmiňoval, že se jedná o kolos na hliněných nohou. Domníval se, stejně jako jeho armádní velení, že Rudá armáda je ve stavu rozloženosti, neschopnosti vzdorování drtivým útokům tankových a leteckých sil a především spoléhal na to, že lid Sovětského svazu se od svého stalinistického a tvrdého vedení odvrátí a bude podporovat německého uchvatitele. A stejně jako vojevůdci v minulosti se ukázalo, že jakékoliv podcenění se útočníkovi nevyplácí. Hitler dopadl stejně jako všichni ostatní uchvatitelé před ním. Byl na hlavu poražen. V minulé části jsem rozebíral situaci těsně před napadením této velké a hrdé země. Nyní se ještě podívám na cíle, které vedly Hitlera k této sebezničující válce na východě. Ještě před vpádem do Sovětského svazu vydal Hitler několik rozkazů, které měly výrazný vliv na osud některých válečných zajatců, ale i obyvatelstva na okupovaných území. Tak například 13. března 1941 dostal od Hitlera Himmler plnou moc a prostředky k vyhlazení Židů a veškeré sovětské inteligence. Právě pro tento účel zanedlouho vznikly speciální oddíly Einsatzgruppen, které na podmaněném území rozpoutaly brutální teror. A další směrnice. 13. května 1941 vydal rozkaz, že příslušníci Wehrmachtu nesměli být začiny proti civilnímu obyvatelstvu Sovětského svazu bráněna odpovědnost. Naprosto vše jim bylo povoleno. A dále. 19. května 1941 byl vydán příkaz proti partizánům a Židům. Na ně se nesměl brát žádný ohled a za důkaz proti ním bylo považováno již jenom pouhé podezření. 6. června 1941 byl vydán příkaz, že polapení političtí komisaři budou okamžitě na místě popraveni. A poslední příkaz byl vydán 16. června 1941, že váleční zajatce je třeba pobít při sebemenším podezření ze zamýšleného jakéhokoliv odporu. Toto vše bylo vydáno ještě před samotným útokem na Sovětský svaz, takže bylo naprosto zřejmé, s jakými cíly a prostředky bude válka na východě vedena. Zároveň Hitler uvedl, že Sovětský svaz je zbaven práva na existenci. Hlavní velitel armád napadnuvších Sovětský svaz Walter von Brauchitsch disponoval třemi skupinami armád, z nichž každou z nich podporovala letecká armáda. Skupina armád Sever pod velením maršála Wilhelma von Laeb měla za úkol obsadit Leningrad a dojít až do Archangelsku. Skupina armád Střed pod velením maršála Fedora von Bocka měla postupovat k Volze a na její trase leželo i hlavní město Moskva, kterou měla tato skupina dobít. Skupina armád Jich pod velením maršála Gerda von Rundstedta
měla postupovat jihem Sovětského svazu k městu Astrachaň, obsadit Krym, předkročit Volhu a odříznout Kavkaz od zbytku země. Německé ozbrojené síly měly velké bojové zkušenosti, vynikající velitelský sbor, který je ve spojitosti s velmi kvalitní a moderní výzbrojí, dělal pravděpodobně nejlepší pozemní armádou na světě. Je dost diskutabilní ale, zda i tato armáda měla potenciál zničit Sovětský svaz. Je však zcela nepopiratelné, že nebýt Hitlerových neodborných zásahů do příprav a realizace bojových operací, mohly se boje na východní frontě, ale v podstatě během celé války, vyvíjet možná podstatně více ve prospěch Třetí říše. V noci z 21. na 22. června 1941 Němci vyzvali sovětského velvyslance Děkanozova, aby urychleně navštívil německé ministerstvo zahraničních věcí. Tam mu ve 3 hodiny ráno v Berlíně oznámili diplomatickou nótou. Přesně stejnou nótu odevzdal německý velvyslanec v Moskvě hrabě von Schulenberg o 5. hodině raní sovětskému ministru zahraničí Molotovovi. Sovětský svaz byl v těchto nótách obviněn z podvratné činnosti proti Německu, Evropě a z nepřátelské politiky vůči Třetí říši. Zároveň dokument oznamoval, že Hitler byl pod nátlakem okolností přinucen toto nebezpečí vojensky zlikvidovat. Ještě téhož dne Německo vyhlásilo Sovětskému svazu válku. A jak jsem již říkal, brzy ho následovali i další státy osy. Jenomže v této době vyhlášení války již duněly motory bombardérů nad sovětskou zemí a schazovaly první bomby a tanky se nezadržitelně valily do vnitrozemí. Dne 22. června ve 12 hodin vystoupil v sovětském státním rozhlase Molotov a informoval, že Sovětský svaz byl napaden a vypukla válka. Okamžitě po německém, byť pozdním vyhlášení války Sovětskému svazu, vyjádřil Churchill Sovětskému svazu podporu v boji proti nacistickému Německu. Bylo 22. června 1941, 3:15 v noci. Právě v tuto dobu začala největší, nejurputnější a nejkrvavější nepřetržitá válka v historii lidstva. I Stalin zásluhou svých špionů o plánovaném útoku předem věděl a přesto stále nevěřil a rozkaz k bojové pohotovosti vydal jen několik málo hodin před vlastním německým útokem. Jenomže tento rozkaz k mnoha jednotkám vůbec nedorazil, takže byli v klidu a tak mnohá sovětská vojska útok Wehrmachtu, ale i politické vedení Sovětského svazu dokonale zaskočil. Teprve 30. června 1941 vznikl pod Stalinovým vedením Státní výbor obrany země. Válka začala bombardováním a dělostřeleckou přípravou. Pak, bylo to ve 4:15, překročil první z více než 3,5 milionů mužů vojsk osy hranice Sovětského svazu na obrovské téměř 1320 kilometrů dlouhé frontě. Útočící vojska měla k dispozici přes 3,6 milionů vojáků, 50 tisíc děl a minometů, 3600 tanků a samohybných děl a 2700 bojových letadel. Jak jsem již říkal, německá vojska byla organizována do 3 skupin armád. Sovětské ozbrojené síly používaly seskupení nazývané fronty. V počátku války to byly severozápadní, západní a jihozápadní front. V podstatě tyto fronty odpovídaly německým uskupením armád. V době přepadení Sovětského svazu byla sovětská síla mnohem menší, nežli s jakou Německo zaútočilo. Ale na sklonku bojů roku 1941
Rudá armáda navýšila počet frontů na úkor jejich síly a v pozdějším období se sovětské fronty téměř rovnaly německým armádám. Hovořím samozřejmě o období počátku války v Sovětském svazu. Později, v průběhu dalších válečných let, se vojenské síly Rudé armády navýšily tak, že početně, ale i výzbrojí, převyšovaly německý Wehrmacht. Sovětské ozbrojené síly byly útokem zcela zaskočeny. Intenzivní odpor zpočátku kladly jenom nepočetné jednotky pohraniční stráže, ovšem ty nebyly dostatečně vyzbrojeny pro boj s tanky a tak byly i přes hrdinný odpor postupně a docela rychle zlikvidovány. První těžké boje vypukly v oblasti Brestu, kde padlo do obklíčení 11 sovětských divizí. Za několik dní Němci pronikli hluboko do pobaltských sovětských republik, obsadili velkou část Běloruska a západně od Minska obklíčili celou třetí a čtvrtou sovětskou armádu. Tato vzniklá mezera v obraně způsobila, že Němci bez většího odporu překročili 1. července Daugavu a Dněpr a rychle postupovali dál do vnitrozemí směrem na Smolensk. Na jižní Ukrajině postupovala německá vojska skupiny armád Jih spolu s rumunskými jednotkami rovinatým terénem, ale zde čelila mnohem většímu počtu sovětských tanků nežli na jiných úsecích fronty. Tyto tanky však nebyly pro německé moderní a skvělé tanky velkou překážkou a snadno si s nimi poradili. Slavný T-34 se teprve měl na válčišti objevit. Za krátkou dobu bylo zcela obklíčeno město Oděsa, ale do města se prozatím nedostali. Zajímavý byl z tohoto období postřeh maršála Ericha von Mansteina, který do hlavního stanu psal, že rozmístění sovětského vojska, tak jak je vypozoroval, nebylo rozestaveno do útočných pozic a vojska západních sovětských okruhů byla zatím dislokována v jakési vyčkávací pozici, spíše se ale jednalo o pozice čistě obrané. Proč toto generálovo pozorování bylo tak důležité? No, jedním z důvodů napadení Sovětského svazu podle vyřvávání Hitlera bylo jeho tvrzení, že Německo muselo napadnout Sovětský svaz, protože ten chtěl napadnout Německo a útok tudíž podle Adolfa Hitlera měl pouze odvrátit napadení Německa. Slova vlastního maršála Mansteina tak Hitlerovo tvrzení zcela vyvracela, protože vojska připravená k útoku jsou naprosto odlišně rozestavěna a hlavně vyzbrojena. Sovětská Rudá armáda byla tehdy pouze v obranných pozicích a Hitler jako obyčejně lhal. Ve skutečnosti v roce 1941 neměla Rudá armáda vůbec žádnou sílu na jakýkoliv útok, protože nebylo dokončeno ani přezbrojení armády moderními zbraněmi. Ale nebyla ještě ani provedena výměna velitelských kádrů, které ještě nebyly patřičně vyškoleny. Toto byly hlavní důvody, proč zpočátku postupoval Wehrmacht naprosto lehce jako nůž máslem. Jakmile byly tyto útoky splněny, válečná karta se na východní frontě začala obracet, ale k tomu se ještě dostanu mnohem později. Dne 23. června 1941 byla vytvořena v Moskvě takzvaná stavka, něco jako hlavní velitelství, a předsedal jí národní komisař obrany Semjon Timošenko, jenomže již 10. července jej nahradil sám Stalin. Veškerá moc v zemi se 30. června 1941 výnosem soustředila ve státním výboru obrany. Jehož vrchním velitelem se stal 8. srpna 1941 také Stalin. Dne 23. července 1941 byla vyhlášená mobilizace. K útočícím Němcům se totiž okamžitě přidali i Finové, již jsem říkal, že Finsko bylo v podstatě nacistickým státem a spojencem Hitlera. A společně s Němci začali Finové obsazovat Karelskou šíji, a dokonce se dne 29. zhořely prudké boje na sovětsko-norských hranicích až za polárním kruhem. Bylo to
poprvé v historii lidstva, co se vedly boje i v této oblasti věčného ledu. V červenci a srpnu se skupina armád Sever dostala až do Rigy a obsadila i Pskov. I přes urputnou snahu se Rudé armádě nepodařilo zastavit její postup a tak tato skupina armád postupovala k řece Luze a k Novgorodu. Skupina armád Střed narazila v červenci na velmi tvrdou obranu kolem města Smolensk, kde se fronta téměř na měsíc zastavila za neustálých prudkých bojů. Němci se sice pokusili obklíčit a zničit bránící se 16., 19. a 20. armádu, ale zároveň museli čelit energickým protiútokům, které tyto armády vedly, aby zabránili právě svému obklíčení. V noci 8. srpna 15 sovětských dálkových bombardérů DB-3 vystartovalo z baltského ostrova Ezel a z výšky 7 kilometrů bombardovali nezatemněný Berlín, což byl pro Němce obrovský šok a Göring čelil tvrdé a velmi tvrdé Hitlerové kritice, že jeho Luftwaffe nedokázala tomuto náletu zabránit. Všechny stroje se totiž bez zásahu a v pořádku vrátili na základnu. Hned ráno německé noviny uváděly, že město bombardovalo anglické letectvo a dokonce, že bylo sestřeleno 6 anglických bombardérů. Samozřejmě to byla lež, což britská strana okomentovala tak, že britské letectvo v těchto dnech nad Berlín vůbec neletělo. Němcům v této době velice vyhovovalo neskušené sovětské velení, které nařizovalo protiútoky, ale vojska byla nepřipravená, nerozvinutá a jejich velení bylo v mnoha případech dokonale zmatené, takže se často stávalo, že se vojsko šikovalo k útoku, namísto toho, aby zaujalo obranné pozice proti tankovým sborům nepřítele. Němcům se i zde dařila taktika bleskové války Blitzkrieg, kterou dobili Evropu. Proti silnějším sovětským uskupením vůbec neútočili, ale využívali obchvaty a obkličovali je rychlými mechanizovanými a tankovými jednotkami a pak je klíny rozdělovali a postupně ničili. Podobně si vedla i Luftwaffe, která v prvních dnech války postupně zničila většinu sovětského letectva, které zásluhou zmatenosti velení a protichůdných rozkazů mnohdy ani nevzlétlo. Z průběhu dosavadních bojů přijala sovětská vláda toto rozhodnutí. Evakuace obyvatel a zařízení průmyslových závodů do východních částí země, převážně až za Ural. Přechod veškeré průmyslové výroby na čistě válečnou a také se organizoval partizánský boj. Stalin byl velmi rozezlen neustálými porážkami svých vojsk, stejně jako množstvím vojáků a důstojníků, kteří se Němcům vzdali. Proto vydal v srpnu 1941 rozkaz číslo 270, který měl dalekosáhlý vliv a dopad na miliony sovětských vojáků, které byly Němci zajaty. Tento rozkaz zakazoval vojákům dobrovolně se nepříteli vzdávat, ale přitom vůbec nebral ohled na okolnosti, za kterých se vojáci do zajetí dostali. Přibližně devítina sovětských zajatců poté, co byli osvobozeni ze zajatí vlastními jednotkami, se dostala buď do trestných jednotek, anebo dokonce do sibirských gulagů. Trestné jednotky byly složeny z bývalých zajatců, přičemž byli všichni osvobozeni zajatci degradováni na pouhé vojíny, i když se jednalo třeba o vysoké důstojníky, kteří se dostali do zajetí třeba i vlivem zranění. Tyto trestné jednotky byly nasazovány do čela fronty bez ohledu na jejich ztráty. Vojáci z trestných jednotek byli v podstatě kanonenfutter, tedy pouhou potravou pro kanóny. A jen velice málo vojáků z trestných jednotek se dožilo konce války. Již v průběhu počáteční fáze války v Sovětském svazu byl Stalinem, ale i Churchillem a Rooseveltem projednáván velmi důležitý faktor a tím bylo zásobování země a materiální pomoc spojenců a v hlavním boji s nacistickým Německem a jeho nohsledy.
Pro toto zásobování byl velmi důležitý Irán. V noci z 25. na 26. srpna 1941 proto Sovětský svaz spolu s britskými jednotkami zaútočil na Irán. Pro německá iránská vláda velená Alí Mansúrem se zpočátku chtěla bránit, ale její vojsko bylo ihned zničeno, takže vláda podala demisi. Irán pak bez většího odporu 29. srpna kapituloval britským a 30. srpna 1941 i sovětským vojskům. Vpád do Iránu měla na starosti sovětská 53. armáda. Spojenci pak následně Irán využívali jako koridor pro zásobování válčícímu Sovětskému svazu. Další velmi významnou pomocí byly konvoje. Dne 31. srpna 1941 doplul do sovětského přístavu Archangelsk první konvoj s označením PQ-0 se zásobami. V této době byla pomoc západních spojenců pro Sovětský svaz životně důležitá, ale i o konvojích se budu zmiňovat podrobněji v samostatné části tohoto cyklu. V téže době německá vojska začala oscilovat systematicky Leningrad, který se ocitl od 8. září 1941 v obležení. Takže pojďme si chvíli povídat o tomto městu hrdinovi, kde zahynulo neuvěřitelné množství civilních obyvatel. Domnívám se, že si to památka obětí, ale i hrdiních obránců zaslouží. Obležení Leningradu trvalo od 8. září 1941 do 27. ledna 1944 a bitva o toto město představuje jednu z klíčových bitev druhé světové války. Nejenže to bylo nejdelší obléhání ve druhé válce, ale i v dějinách válek vůbec. A z hlediska ztrát šlo s největší pravděpodobností o nejkrvavější obléhání v lidských dějinách. Leningrad, dnes je to Petrohrad neboli rusky Sankt Petersburg a Rusy lidově nazývaný Píter, je druhým největším městem jak kdysi Sovětského svazu, tak i dnešní Ruské federace. Německé jednotky sevřely město tak důkladně, že bylo jen velmi obtížné jeho zásobování. Přitom ale zásadně nesplnili jasný rozkaz Hitlera, který chtěl město dobít co nejrychleji jediným mohutným úderem. Němci však opomněli jednu důležitou věc, a to ruskou zkušenost s místním klimatem, a tak se jim nikdy zásadním způsobem nepodařilo uzavřít takzvanou cestu života, tedy ledovou silnici přes zamrzlé jezero Ladoga. A Němcům fakticky vrazili nůž do zad i Finové, kteří se zaprvé odmítli na obléhání Leningradu podílet, ale též zakázali jakékoliv významnější použití finského území pro tento útok. Finští politici si pravděpodobně tímto aktem ponechávali otevřené dveře pro případ, že by Němci přeci jen prohráli válku, což ovšem v té době bylo jaksi nemyslitelné. Samotný útok na Leningrad provedla skupina armád Sever pod vedením prvního maršála von Leeba. Útok německé armády byl natolik razantní, navíc podpořený terénem, který pro obranu neskýtal mnoho příležitostí, takže se mohl útok rozvíjet bez problémů především pomocí tanků. Když se Rudá armáda urputně bránila a právě zde na pláních před Leningradem nasadila nové typy tanků KV-2 a především úplně nový typ T-34, jehož konstrukce znemožňovala účinnost tankových střel německých tanků, ale bylo jich přece jenom málo na to, aby Němce mohli zastavit. Jak se mi říká, na Leningrad si jako první zaútočili Finové, ale postoupili jenom k obrané Stalinově linii, kde se zakopali a dalších útoků na město se neúčastnili. Tvrdé boje na přístupech k Leningradu trvaly celý červenec a srpen, ale počátkem září stanuly německé jednotky již před vnějším leningradským opevněním, o které se rozhořely prudké a krvavé boje. Jenomže dne 8. září 1941
se Němcům přece jenom podařilo uzavřít kruh kolem města. Jehož zásobování bylo poté možné pouze ze vzduchu nebo o tom zmiňovaném Ladožském jezeru. Po uzavřený obležení se německé útoky ještě znásobily a obránci města, kterým velel jeden z pozdějších nejlepších vojevůdců druhé světové války, Georgij Konstantinovič Žukov, se dostali do kritické situace. Při obraně města tehdy velice pomohlo baltské loďstvo, které na útočícího nepřítele pálilo ze všech dělostřeleckých hlavní, které mělo k dispozici. I přes tuto pomoc to však vypadalo, že se obrana města neudrží. Citelně chyběla munice, ztráty se zvyšovaly a neměli kdo nahradit. Jenomže potom přišel z německého hlavního stanu rozkaz, bylo to dne 12. září 1941, že Leningrad nemá být obsazen, ale jenom neprodyšně obklíčen. Důvodem byl fakt, že jednotky útočící na hlavní cíl Wehrmachtu a vlastně i Hitlera Moskvu byl ohrožen. U Smolenska došlo totiž k ohromné bitvě a jednotky směřující k Moskvě byly významně oslabeny. A proto Hitler stáhl od Leningradu útočné tankové a letecké síly a přesunul je na frontu k Moskvě. Ale o bitvě o Moskvu budu hovořit taky podrobněji. Leningrad byl obležen německými a finskými vojsky více než 900 dnů. Některé ruské prameny však počítají do doby obležení i boje o předmostí a uvádějí dobu 1000 dnů. Ve městě krutě trpícím nedostatkem všeho museli být sníženy během oblemání několikrát dávky potravin. Postupně se jednalo o příděl 250 gramů chleba pro dělníky a techniky pracující pro válečnou výrobu a 125 gramů pro ostatní, což nepostačovalo ani k tomu, aby se člověk udržel při životě. Navíc nebyla ani voda. V zimě 1941 až 2 bylo město i bez elektrického proudu, tudíž netekla voda a ta se musela dovážet se zamrzlé řeky Nevy, kde ty dovozci byli neustále bombardováni. Ještě se musím zmínit krátce o Finech, kteří zaujali u Leningradu podivnou pozici. Jak vysvětoval finský polní maršál Karl Gustav Emil Mannerheim, nejvyšší finský velitel, nechtěl překročit se svým vojskem starou finskou hranici na Karelské šíji a zaútočit na Leningrad, kde žilo i mnoho Finů. Ve svých pamětech tento postoj vysvětlil tak, že nechtěl, aby se finská vojska podílela na předpokládaném hrozném zničení Leningradu. Zastával postoj aktivní obranné války, nikoliv války dobyvatelské. Z vojenského hlediska vypád Leningradu, ale také celého obraného kotle u Oranienburgu, bylo vyřazeno z boje téměř 40 sovětských divizí. Stejný význam měl pád Leningradu jako významný zbrojní centrum. Málo kdo si dnes již uvědomuje, že právě zde vznikl a vyráběl se po celou dobu války nejlepší tank druhé světové války ve stále modernizovanějších verzích, a to T-34. Zároveň byla v Leningradu jedna z největších zbrojovek v zemi, kde se vyráběla a odvážela na frontu veškerá munice, včetně dělostřeleckých nábojů. Právě proto vydal Stalin rozkaz, že se Leningrad musí udržet stůj co stůj. Navíc díky tomu, že Leningrad vydržel, byla zde vázána celá 18. německá armáda, která by v případě pádu Leningradu mohla být nasazena například na Moskvu. Jak již bylo řečeno, německé vedení nemělo město zcela obklíčeno. Existovala zimní cesta života po zamrzlém Ladožském jezeru. A proto tyto díry v obléhání chtěli Němci zaplnit a uzavřít. Takže se německá armáda snažila probít se k Finům a Ladogu eliminovat. Jenomže zasáhl veliký spojenec Sovětů, generál Mráz. Dne 15. října se německý 39. tankový sbor vydal spolu s 12. a 8. tankovou a 18. a 20. armádou pěší, spíše však to byla motorizovaná divize,
z Volchovských předmostí přes tuto velkou řeku, tedy přes řeku Volchov, na cestu směrem na východ. Chtěli tím přerušit poslední železniční stanici využívanou obránci města v Tychvinu. Následně se Němci chtěli dostat před Mokřady a řeku Svir, kde by se spojili s Finy, a tím by bylo nejenom město Leningrad, ale i Ladožské jezero zcela obklíčeno a naprosto izolováno od zásobování. Stalin to nemohl připustit, to by město padlo. A proto proti Němcům poslal další sibirské divize. Jejich příslušníci byli ze své domoviny na očekávané mrazy navyklí a ukázalo se to vše jako velmi prozíravý krok. Mrazy toho roku přišly brzy. A německý tankový 39. sbor se v hrozné pustině nedokázal bránit a své postavení udržet, protože Sibiřané neustále útočili a využívali k těm útokům pěšáci třeba i lyže. Proto velitel této armády von Arnim stáhl své divize k řece Volchov. Zdecimované a vyčerpané zbytky 39. tankového sboru byly 22. prosince 1941 převezeny přes Volchov. I to bylo kruté, protože panoval mráz minus 52 stupňů. Němci měli za sebou strašlivé dobrodružství. Například samotná Slezská 18. divize pěší, i když byla motorizovaná, ztratila 9 000 mužů a celá divize čítala jen 741 přeživších. A to ještě spíše nebojeschopných. Vůbec německá armáda při pokusu ve strašných mrazech panujících v severoruské tajze přišla o více mužů právě mrazem, nežli při samotných bojích. Například třetí prapor 30. motorizovaného pluku při pochodu, protože německá vozidla mraze odmítla nastartovat, takže vojáci museli pěšky v mraze nevystupujícím výše nežli minus 40. To znamená, že i přes den bylo minus 40 a v noci bylo ještě víc. Takže Němci při tomto pochodu ztratili, pochod to byl z Čurva do Tichvinu, 250 000 mužů, tedy plnou polovinu stavu, a to jenom zásluhou generála Mrazu. Mezi Leningradem a řekou Volchov se tak utvořila stálá fronta, která se pro Němce stala trvalým ohniskem nebezpečí a vázala na sebe velké vojenské síly. Ze strategického hlediska bylo na vině Hitlerovo velikářství. Chtěl totiž dobít současně Leningrad, Moskvu i Stalingrad, rozdrobil své síly a neuspěl nikde. A navíc tyto neúspěchy byly počátkem Hitlerova konce. Pro rok 1942 Hitler své cíle zredukoval. Jako primární cíl stanovil zmocnit se Leningradu, ale již nikoli přímým útokem, ale blokádou. Zkrátka se mělo čekat, bránit do dovozu zásob, až obránci jednoduše pomřou hlady. Dále chtěl v této oblasti letecky definitivně vyřadit baltské sovětské loďstvo a dále za třetí cíl stanovil posílit blokádu ve Finském zálivu před Kronštatem tak, aby se sovětské loďstvo, zejména ponorky, nemohlo pronikat na otevřené moře. Ale ani sovětské velení nezahálelo. V lednu 1942 se Rudá armáda pokusila zaútočit na Wehrmacht v prostoru Volchova a dostat tak Leningrad z kleští. Útok začal úspěšně, ale Wehrmacht, posílen vojsky Waffen-SS, útok nejen odrazil, ale při protiútoku dokonce sovětské jednotky obklíčil, takže se vojáci museli houfně vzdávat Stalinův rozkaz nerozkaz. Zde byl zajat i velitel, sovětský generál Andrejevič Vlasov. O něm později také uslyšíme. V roce 1942 tak ani jedna strana nedosáhla rozhodného vítězství a blokáda pokračovala. V roce 1943 se Žukov pokusil dostat město z obklíčení a začal podnikat velmi časté protiútoky. První z nich se uskutečnil 13. ledna 1943 v rámci operace Jiskra. Němci při něm byli nuceni vyklidit jižní břeh Ladogy, ale po urputných bojích se Rudé armádě podařilo prolomit blokádu pouze v úzké šíji, která nebyla širší než 20 km,
Ale i to stálo za to. V tomto úzkém koridoru se Sovětům podařilo totiž vybudovat provizorní silnici, ale i železnici. A 6. února 1943 byly obě trati uvedeny do provozu. A díky jim se zvýšily dávky pro dělníky z 250 gramů na 600 gramů potravy a pro ostatní obyvatele města se 125 gramů na 400 gramů na hlavu. Jak silnice, tak i železnice však byly Němci neustále ostřelovány a doprava zásob do těžce trpícího města byla vykoupena mnoha obětmi. Proto se sovětské velení rozhodlo k dalším útokům, ale všechny ztroskotaly. Koncem března 1943 byla ofenziva ukončena, aby nedocházelo k ještě větším ztrátám, protože německá obrana byla nad síly Rudé armády. Byla pouze posílená obrana města a zase opět vylepšeno zásobování. Konečnou ofenzívou, jejich zásluhou došlo k definitivnímu prolomení blokády Leningradu, byla Leningradsko-Novgorodská operace. Ta začala v noci z 13. na 14. ledna 1944 a Rudá armáda ji začala mohutnou dělostřeleckou přípravou a po ní následoval útok tankových a mechanizovaných vojsk za masivní podpory letectva, při které zejména Iljušiny, bitevníky ničili německé tanky ze vzduchu. Tok směřoval na všechna německá útok. Směřoval na všechna německá vojska skupiny Sever a dne 27. ledna 1944 byla tato skupina poražena a došlo k definitivnímu prolomení celé fronty na všech důležitých místech a blokáda Leningradu tak byla definitivně ukončena. Na obléhání Leningradu se podíleli kromě Německa i další státy. Bylo to Finsko, Itálie a Španělsko. Obránci byli pouze sovětští, samozřejmě. Velitelé z německé strany při této operaci byli Wilhelm Josef Franz Rytíř von Leeb, Georg von Kichler z německé strany a dále pak Karl Gustav Emil, svobodný pán z Mannerheimu ze strany Finska a Augustin Grandéš ze strany Španělska. Na sovětské straně byl velitelem především Georgij Žukov, dále pak Kliment Vorošilov, Markian Popov, Ivan Fedunínský, Leonid Govorov, Michail Chozin. Ti z sovětských pozemních a leteckých sil byli tito jmenovaní a potom tam byl i sovětský námořní velitel admirál Vladimír Filipovič Tribuc. Ztráty na sovětské straně. Při bojích při oblehání Leningradu padlo 579 985 vojáků, obránců a dalších 649 tisíc civilních obyvatel města. Z toho počtu téměř 650 tisíc bylo 16 747 zabito při bombardování a ostřelování a 632 253 obyvatel města zemřelo hlady a umrznutím. Na celé frontě pak zemřelo na nemoci, vyhladovění, bombardování a umrznutí 2 418 185 civilních obyvatel Sovětského svazu na této frontě u Leningradu. Jenom u Leningradu. Němci a jejich spojenci měli na celém severním frontu od Moskvy po Leningrad 3 436 066 ztrát mužů. Z toho 1 17 881 padlo, raněné nebo byli ranění nebo pohřešovaní. Udržení města Leningradu po celou dlouhou dobu obléhání, statečný odbor obránců, ale i utrpení lidí vlilo do žil milionu obyvatel celého Sovětského svazu odvahu a rozhodný odpor proti nacistům. Ten odpor a toto vítězství nad různými menšími bitvami, o některých z nich se taky zmíním, způsobilo, že se lidé dobrovolně hlásili a byli jich miliony. A nejenom mužů, ale i ženy a dokonce mladí, na které se povinná mobilizace nevztahovala.
Město Leningrad získalo a dodnes se pyšní titulem město hrdina, když se samozřejmě Leningrad již takto nejmenuje. Další rozhodující bitvou v průběhu operace Barbarossa byla bitva o Moskvu. Ještě se vrátím k tomu Leningradu. Já jsem zvažoval, zdali nemám používat taky příběhy jednotlivých lidí, obyvatelů, které jsem v těch dokladech našel, ale jestliže se chci bavit podrobněji o té druhé světové válce, tak už by se jenom ten cyklus prodlužoval, takže vemu ta fakta a ty příběhy těch lidí jsem z toho vynechal. Ale byly to drastické příběhy. Takže ještě jednou, další rozhodující bitvou v průběhu operace Barbarossa byla bitva o Moskvu. Podívejme se také na ní zblízka a popíšme si její průběh. Při plánování přepadení Sovětského svazu Hitler počítal, že dobytím Moskvy se Sovětské impérium zhroutí a Stalin kapituluje, podobně jako tomu bylo v případě přepadení západu evropských států, třeba Nizozemska. Stalin si byl moc dobře vědom, že psychologie války vždy vede k tomu, že jakmile je nepřítelem dobyto hlavní město, obyvatelé státu propadnou depresím a poraženecká nálada zachvátí celou zemi. Hitler to věděl také a proto byla bitva o Moskvu pro obě strany tak důležitá. Bitva o Moskvu měla v německém provedení název operace Typhoon a měla proběhnout ve dvou fázích. V první fázi měla být prolomena sovětská obrana západního frontu severně i jižně od dálnice Smolensk-Moskva. Měly být vysunuty dvě tankové skupiny, třetí tanková skupina vojsk severně a čtvrtá jako jižní směr. Tímto průlomem se měla vytvořit ramena kleští a spojení obou směrů se mělo podle německého hlavního stanu uskutečnit u řeky Vjazmy, čímž by se Sověti uzavřeli v jakémsi kotli. Zároveň měl generál Guderian zaútočit tankovou skupinou z jihozápadu, tedy z prostoru ukrajinského Hluchova na Orel a tím proniknout do Jeremenkova Týlu. Poté měl Guderian změnit směr postupu na Briansk a obklíčit tak celé tři sovětské armády. Druhá fáze operace Typhoon předpokládala pronásledování unikajících sovětských sil na široké frontě všemi třemi ohromnými tankovými skupinami. Ty se měly dostat až k Moskvě a dobít jí mohutným úderem. Pokud by se Moskva přece jenom ubránila, měla být podobně jako Leningrad či Stalingrad obklíčena a postupně zničena. Operace byla zahájena v úterý 30. září 1941 výpadem v prostoru Putivl-Hluchiv směrem na Orel. Ten byl dobyt již 3. října a tím se situace pro obranu Moskvy stala kritickou, protože u Orla byly nejsilnější obrané pozice z druhé armády. Stalin okamžitě povolal do města Žukova, který se obrany města ujal. A Němci postupovali. Dne 13. října padlo město Kaluga, které se nacházelo 160 km od Moskvy. O den později, tedy 14. října 1941, dobyl čelní odřad z 1. tankové divize město Kalinin, a to je již 150 km od Moskvy. Jeho dobytím byla také přerušena velice důležitá obranná tepna, železniční trať Leningrad-Moskva, a Němci dobili jediný most přes Volhu, který se podařilo dobít neporušení. Zde rudoarmějci bránící tento most naprosto selhali. Měli za úkol při neúspěšné obraně tento velice důležitý most vyhodit do povětří. Bohužel se tak nestalo. Téhož dne, tedy 14. října 1941, Adolf Hitler zpupně veřejně prohlásil, že Rusko již prakticky bylo poraženo. Toto prohlášení však bylo poněkud předčasné. Vždyť elitní jednotky pěší divize Das Reich stály v říjnu u Borodina, což bylo stále ještě 100 km od hlavního města. Toho 14. října, o kterém Hitler mluvil, tak ty jednotky byly u toho Borodina.
Sovětská obrana totiž zde byla posílena vojenskou jednotkou ze Sibiře a ta taky disponovala novými sovětskými tanky T-34 a KV-1. A Sibiřané byli ostřílenými válečníky, ale Němci se domnívali, že si i s nimi hravě poradí. Elitní německé divize zahájily boj proti Sibiřanům, ale ti na ně nejen poslali skvělé tanky, ale do bojů nasadili další novinku, své reaktivní raketomety Katjuša, které později Němci z bázní nazývali Stalinovy varhany. Divize Das Reich se přesvědčila o urputnosti obrany Sibiřanů. Její ztráty byly tak obrovské, že její třeba třetí pluk pěší musel být rozpuštěn a jeho zbytky zařazeny do jiných pluků. Posledně Němci přisunuli posily a 18. října přece jenom Němci prorazili obranu. Následně byl v Moskvě, to bylo 20. října, byl vyhlášen stav obležení. Německá 10. tanková divize pak zlomila poslední odpor sovětských jednotek na předsunuté obranné linii před Moskvou, takže 19. října padl Možajsk. To však i když nastal nevlídný ruský podzim s jeho deští, plískanicemi, mlhami a všudy přítomným bahnem. To vše německým vojskům komplikovalo situaci se zásobováním, protože byly z poloviny odkázány na konské potahy. Teprve druhou zásobovací polovinu tvořila nákladní auta. A zásobování však nenarušovalo jenom počasí a bahno, ale po odsunu Rudé armádě směrem do Moskvy začaly německé zásobování velmi intenzivně narušovat partizáni, kteří útočili nejen na vozy a potahy, ale významně narušovali komunikace a důležité dopravní uzly, například nádraží, kam byly zásoby železnicí přiváženy z Německa a poté teprve zmiňovanou dopravou dováženy na frontu a k jednotkám. Již počátkem listopadu začalo mrznout. Cesty se zpevnily, bláto zamrzlo a boje se opět rozhořely s plnou silou. V tu dobu již však Stalin věděl, a to byl velice důležitý faktor, že mu od Japonska na východních hranicích nic nehrozí. Tuto informaci se dozvěděl od svého špiona doktora Sorge. A tak byly ze Sibiře k Moskvě posílány vlakové transporty, které přivážely skvěle vycvičené a vyzbrojené, ale také dřívější válkou ostřílené elitní jednotky. Celkem se jednalo o 40 divizí, tedy asi 700 tisíc mužů. Část těchto sibirských vojsk provedla 7. listopada na Rudém náměstí skvěle připravenou přehlídku k výročí Velké říjnové socialistické revoluce a přímo z této přehlídky vojska odcházela na frontu. Bylo jich potřeba, neboť Němci se blížili k Moskvě. Ale vážení, o tom, jak se bitva o Moskvu vyvíjela, si opět podrobněji povíme až příští neděli v další části mého povídání.